Čau lidi, vítám u dalšího videa. Dnes to bude zase další návod, jak instalovat jak dát do GTAčka save. Je to úplně jednoduchý jako předchozí návod. Úplně lehký. První jinak hezčí tabletku, to jsem udělal sám. Jestli mi věříte, tak si nevěřte. Už jdem dělat ten návod. Takže otevřeme si jakýkoliv prohlížeč. Zase napíšeme gta.cz. Můžete na to napsat lomena, san, pomlčka Andreas, zase lomena. Když se teda stáváte San Andreas, tak ťukněte na tady na San Andreas. Tady najdete savo. Tak si vyberete, co chcete, jakou misi, ale já, když chci dokončenou, tak vždycky si dávám tohle. To je úplně nejlepší, podle mě. Protože tady některé ani nejdou. No, a prostě si tady na to kliknete. Zmizlo. No prostě vy tady budete mít download. Tady máte download. Asi vám to stáhne. Já už nebudu stahovat, já už to mám. Tak prostě jdete do stažených souborů, nebo kam se vám to stahuje. A najdete tady ten military save game. Máte tu 3 složky. Readme nepotřebujete. To taky nepotřebujete. Když se můžete podívat. No, mě to nejde. A tahle první nás zajímá. Teďka je nejdůležitější teďka otevřít dokumenty a máte tady několik složek. Která asi byste mohla mít. Samozřejmě, že GTA San Andreas je reference. A vidíte, máte tady stejné složky toho typu. Prostě teďka si to skopírujete. Vezmete, dáte, já to kopírovat, nahradit. A máte to. A tohle je úplně jednoduchý. A asi všechno pro tohle video. A já se s vámi loučím. A čau.